Zdravím všech pařny, tady je Michal nebo Dust a vítejte u dalšího dílu z mé série Mody pod lupou, kde se v Minecraftu díváme na naprosto neužitečné mody, se kterými je ale za to zábava. A dneska je tu s námi Cheating Essentials mod. Všechny esenciální věci, které potřebujete pro to, abyste mohli ve vašem Minecraft světě úspěšně cheatovat. Tak to se musí líbit naprosto každému. Předesílám, že některé ty věci nefungují úplně přesně tak, jak by měly, respektive některé ty věci nefungují. Je to pořád mod, který je ve vývoji, ale zase na druhou stranu jsou tady určitý aspekty, které rozhodně stojí za to, a proto jsem se rozhodl vám ten mod ukázat tak jako tak. Takže začnete tak, že zmáčknete Gčko, ono vám to vyhodí takovej user interface tady a konzoli nahoře, jo, to je jenom konzole pro tenhle mod, která funguje samostatně pro něj. Tenhle mod nepoužívá příkazy, to znamená, že nemusíte povolovat v vašem světě cheaty nebo něco podobného, a proto se mi to líbí samozřejmě, protože normálně byste jako některé tyhle věci mohli získat, kdybyste používali příkazy, ale kdo chce používat příkazy, když máte takovýhle pěkný interface, na kterém to můžete všechno vyzkoušet. Takže první taková oblast, která tady je, vidíte, máme tady 8 různých oblastí, první z ní je hráč. Takže máme tady pár věcí, které fungují pro hráče. A pár věcí, které nefungují, teda taky samozřejmě pro hráče. Poprvé, když se vám to objeví tady to, ještě než se do toho pustíme, tak to budete mít takhle, jo, objeví se vám tam jenom tady to, takže doporučuju zmáčknout tady to pravý, aby se vám to všechno rozjelo stejně jako u tohohle. Když zmáčknete to vlevo od toho, tak i když klikneme na Escape, tak to tam pořád budeme vidět. Nevím, proč by se to zrovna u tohohle měli chtít mít, ale proč ne, tak já to vypnu, aby se vám tam nemotalo. První věc je auto respawn. A automatický respawn vám udělá přesně to, co je tam napsaný. Spadnete a samozřejmě musíte se zabít, jo? Nebo nemusíte se zabít pádem, ale stačí, když se zabijete a automaticky vás to hned respawne. Nevím úplně přesně, k čemu by to mělo jako sloužit, protože kliknout na to respawn není úplně tak hrozný, ale asi třeba, když u Minecraftu nejste a něco vás zabije, tak se chcete respawnout nebo něco takového, tak k tomuhle to asi bude sloužit. Já sem dám ještě den, aby nám to tam nevadilo. Pak tady máme 3 různý druhy lítání. Jedno je Creative Flying, což vám dovolí lítat jako v kreativu. Když spadnete na zem, tak nedostanete... Dobrá, tak dostanete damage. Já jsem z nějakého důvodu myslel, že když spadneme z tohohle kreativu, tak nedostaneme damage. Tak jsem se evidentně mýlil. To bolelo, takže na to si musíte dávat pozor. A ještě tamhle na toho skeletona taky, ale ono nás naštěstí nemůže, protože kdyby vyšel z toho stínu, tak začne hořet. Tak koukám, že to bylo nebezpečné. To je Creative Flying, to je v podstatě jako kdybyste lítali v kreativu. Pak tady máme druhý typ lítání, což je dynamický lítání. A to už v podstatě lítáte rovnou. Dalo by se říct, jo. Jenom zmáčknete space a lítáte hrozně moc rychle, což je dobrý, když se potřebujete někam svižně dostat a dostáváte full damage. Au. A pak tady máme... Wow. Klid. Už je to dobrý. Už je to zase špatný. Co se děje? No nicméně, tohle by mělo být normální lítání, když vyletíme do vzduchu, tak už je to v pohodě. Normální pomalý lítání, kdybyste si třeba chtěli něco natočit nebo něco podobného, tak nebudete používat to dynamický. A jo, už jsem se toho zbavil. Tak, paráda. Ale vypneme to, naletíme na zem a vidíte, teď už lítat nemůžeme. Dále tady máme... Že akorát můžete kliknout a budete neviditelný. Zkusíme naběhnout za tím skladem. I když já si myslím, že na ně to nefunguje, na moby, a že oni mě uvidí. Vidíte? Už mě vidí. Mrcha. A už po mě střílí. Au! Sakra! Nech mě bejt.
Já jdu pryč. Nicméně tenhle mod se dá používat i na serveru, což je dobrý. Takže můžete být neviditelný i v multiplayeru pomocí tohohle. Další věc, kterou tady máme, je autohit, což si ukážeme na tom skeletonovi. A autohit asi nejlepší bude... Oh, on zmizel někam. Oh, asi chudák schořel. No, to se nedá nic dělat. Tak použijeme něco jiného, použijeme naší oblíbenou kravičku. Tak, máme si tady to. A já sem hodím krávu a teďka mám zaplay autohit, jo. Nic to nedělá, ale když přijdu blíž k tomu, tak je to takovej aimbot pro Minecraft. Vidíte? I když nejsem úplně přímo, koukám, jestli to jde pozadu. Tak, jde to, když jste tak jako trošku natočený. A eventuálně ji zabijete, tak. Když jdu, jo, taky to jde. To je dobrý, nemusím nic mačkat, asi mi budete prostě muset věřit, že neklikám, ale já myslím, že je to docela vidět, že to funguje tak jako samovolně. Což je dobrý. Vyzkouším ještě jednu věc. Když si vemu luk, jestli to bude fungovat i s lukem, nebo jestli s ním budeme normálně, jo, s ním budeme normálně mlátit, takže škoda. Na luk to nefunguje, což by bylo samozřejmě hodně dobrý, kdybyste automaticky pořád stříleli a ono by to zaměřovalo za vás. Ale to by se to asi předpokládám potom jmenovalo aimbot. No fall. Ha, a jsme v té části, která úplně nefunguje zrovna v této oblasti hráčů. No fall by vám mělo zajistit, že nedostanete fall damage, ale z nějakého důvodu to nefunguje. Takže předpokládám, že v příštím updateu to fungovat bude. Stejně jako no web by měl způsobit to, že vás nespomalí tady ta, jak se tomu říká, pavučina. Jo? Já jsem chtěl říct pavoučí síť, pak jsem si uvědomil, že je to pavučina, ale zpomaluje vás to. Takže tohle úplně nefunguje. Pak tady máme sprint, který vám dovolí pořád sprintovat, aniž byste museli něco mačkat, což je docela dobrý. Občas se stane, že samozřejmě do něčeho narazíte, takže se vám ten sprint zmizí, pak zase musíte znova mačkat a pomocí tohohle budete sprintovat úplně pořád. A pak je tady ta věc, což je opět věc, která bohužel nefunguje. Tohle by vám mělo dodat úplně super rychlost. Jediný problém v tom je, že já nemůžu, když jsem na zemi a mačkám šipky, tak se nepohybuju. Nevím, proč to tak je, ale bohužel to prostě tak je. Tak já tohle vypnu. Budu se muset zase zabít, protože ono to tam zůstane tak jako lehce zabagovaný, tak. A teď už se zase můžeme hejbat normálně. Unpushable by mělo fungovat tak, že vás nemůžou žádní nepřátelé odpinknout pryč. Tak zkusíme, jestli to funguje. Jo, vidíte? Zůstane to na místě. To je super. To je fakt dobrý na bojování proti skeletonům. Tak, vystřel po mně. A vidíte, já zůstanu na místě. A jako samozřejmě, když jdu dopředu, tak mě to lehce zastaví. Ale jinak mě to neodpinkává pryč. Což je opravdu dobrý. A zkusíme to, ještě ultimativní test pro tady Unpushable. Hodíme si tady toho. Creepera. Tak samozřejmě, že se hodím radši do kreativu. Šoupneme ho tady a necháme ho... Nevybouchneš? Tak, nechce se ti vybouchnout. Dobrá, tak to uděláme jinak. Vezmeme si diamantový brnění na sebe. Tak, hop, hop, hop a hop. Vypneme kreativ a zkusíme, co udělá. Šup, vidíte? A neodpinklo vás to pryč. Zůstali jste na místě. Takže tohle je poměrně dobrá věcička. A hlavně to funguje, což je super. Takže přejdeme do oblasti světa. Arrow Dodge. Já vám tady ještě ukážu jednu věc, když napíšete help, tak vám tady ukáže všechny komandy, které můžete do téhle konzole zadávat. Tady vidíte. A jedna z těch věcí je, že tam můžete napsat CAMH a napsat tam takhle Arrow Dodge bez mezery. Nebo můžete tam napsat cokoliv samozřejmě. A ono
Vidíte, on vám to popíše, co by ta věc měla dělat. Tak já udělám tady to z nějakého důvodu. Jo, dobrý, mi tam zůstalo. Arrow Dodge. Tak, ale máme skeletona. Tak uvidíme. Ježíš, to je skvělý. Když se samozřejmě hejbete, tak to tomu trošku kazíte. Ale když stojíte na místě, tak je to naprosto, no dobrá, teďka vystřelil dobře. Jako není to úplně stoprocentní, jo? Ale viděli jste, že občas to funguje. Teď jsem tomu třeba taky uhnul. Teď jsem tomu neuhnul. A možná, kdybych to spojil s Unpushable, tak by to bylo úplně nejlepší, ha? Ono, tak nějak jako mě to divně odpinkne. Evidentně u tohohle přímo Unpushable nefunguje. Jo, když nás to trefí, tak to funguje. Ale když to uhne samo... Jo, protože ono nás to neodpinkne, my samozřejmě jakoby u toho uhybáme. Není to stoprocentní, což je trošku... No, ono je to pravděpodobně složitý to udělat, aby to bylo stoprocentní. Působí to tak nějak jako víceméně částečně, aspoň realisticky. Set day, tak to je jasný, to když tady máme noc třeba, tak si můžeme tady dát den. Je podobný jako v tom Not Enough Items. Fast Break vám dovolí velice rychle rozbíjet věci. Vidíte, nejsem v kreativu nic, ale pořád můžu rozbíjet tady to. Stejně jako kámen můžete rozbíjet. Samozřejmě ho nedostanete, protože nemáte, nepoužíváte pickaxe, ale kdybychom na to použili nějaký tady třeba iron, tak vidíte, tak už to získáme. Takže když chcete něco rychle rozbíjet, tak tohle je naprosto ideální pro vás. A taky tady je fast play, což vám dovolí... Wow! To jsem nechtěl. Což vám dovolí... Jako... Já nevím. Já jsem si myslel, že vám to prostě nějak jako... Budete rychleji zdávat ty bloky na zem. Ale podíváme se tady. Make the play to put the box faster than normal. Jo, vidíte. Je to tam, ale... Nejsem si úplně jistý, co přesně to má dělat, protože no možná dáváme to rychleji. Já nevím. Nevím, v čem by vám tenhle mod měl pomoct, protože pokládání bloků už je samo o sobě docela rychlý, teda tenhle mod, jako tahle utilita v tomhle módu. Nicméně. Další věc, co tam máme, je Full Bright, takže když si zalezeme takhle do tmy, tak vidíte, až tady začne být pořádná tma, a klikneme na Full Bright, tak budeme mít vždycky světlo, takže nepotřebujete žádný Night Vision Potion, nic takového, prostě akorát tady kliknete na jeden čudík, a budete pořád vidět úplně bez problémů. Stejně jako kdybychom tady dali noc. Vidíte? Jako ve dne. Akorát samozřejmě obloha je tmavá, což je pochopitelný. Tak já to vypnu. Máme tady tmu a rovnou tady můžu dát i set day. Tak no rain. Tak to je jasný. To je podobný, jako když si v Not Enough Items zakliknete tady to. Prostě vám nebude pršet. A tam ten skeleton tam pořád koupe. Takže, tady to vypneme a můžeme se vrhnout na další, což je movement. Částečně už jsme tam měli movement s těma věcma, jak jsme rychlejší a tak, ale tady to je zas něco jiného. Autosprint, nemačkám nic, já vím, že vám to nemůžu ukázat, jo, ale je to automatický běhání. Vidíte, když já zmáčknu šipku do strany nebo tak, tak to můžu, nicméně díky tomuhle automaticky běháme. Tak já to vypnu. High jump vám dovolí skákat o něco vejš, nebo respektive měl by dovolit. Nevypadá to, že to úplně je zakomponovaný, ale možná je problém v tom, že vy si totiž můžete nastavit, jak vysoko chcete, abyste skákali, a třeba tam je nastavená defaultní vejška. Tady by to někde by to tady mělo být, nebo možná je to jenom pro ty kroky, což je, vyhodíme tady to, jump step, wow, co to sakra je,
To si úplně nejsem jistý, k čemu tohle slouží, ale zase můžeme se podívat. Jak říkám, na té stránce to bohužel není všechno úplně popsané, jak to funguje. Jumps automatically when a block is in front of you. Tak to je podobný, jako tam ještě potom někde budeme mít tady ten step, podle mě. Jo, já už vím, co je jump step. A jump step je, že teoreticky by to mělo být. Nevím, proč to teda tak není. Možná proto, že jsme měli nějaký divný. No, pořád máme nějaký divný. Když jsem to zkoušel před chvílí, tak přísahám, že to fungovalo. Teďka z nějakého důvodu už to nejde. Tak, když to vypnu, já to chci vypnout. Sakra, nemůžu spadnout. Spadni! Umři. Tak, teďka jsme pořád rychlí. A to jsem to měl vypnutý. No, dobrá, není tam ještě někde nastavený něco jiného u něčeho? A mně se, z nějakého důvodu se mi zaplo to dynamické lítání. Tak to není chyba toho módu. Já jsem tam na to asi omylem kliknul. A, vidíte, už je to v pohodě. Já jsem si říkal, že to bylo nějaký divný. Nicméně jump step, když jdete, tak vám automaticky vyskočí takhle na ten blok, což je docela příjemný. A když máte tady step, tak vám to udělá podobnou věc, akorát nevyskočíte, ale rovnou takhle jakoby lehce přejedete nahoru na ten blok. Tak sneak by vám mělo dovolit pořád se plazit, ale já se teda moc neplazím z nějakého důvodu. Nevím proč. Pořád můžu vylejzat na bloky, to je asi tak jediná věc, ale už se neplazím, protože plazení by mělo být tohle. Ale třeba to plazení je zakomponované jako do toho, že normálně chodíte, že se plazíte, ale nespomalujete se. Unknown, tak to vám tady ukážu, co Unknown dělá. Unknown by vám mělo naznačit cestu k nějakému hráči, který je nejblíž u vás. Samozřejmě to bude fungovat jenom v multiplayeru, což je docela dobrý. Waterwalk vám dovolí chodit na vodě. Jo. Vidíte to? Uhu! V podstatě skáčete. Takhle. Což je opravdu. Musíte mi věřit, že nic nemačkám. Opravdu nic nemačkám, prostě takhle automaticky chodíme na vodě. A anti-avk, to je jenom proto, že čas od času tak nějak povyskočíte, abyste neavkovali. Entity Finder vám dovoluje nalíst různý entity. Vidíte, tamhle to je třeba, je to nastavený na prasat, na ovce, na prasata a na krávy, vy to samozřejmě zase můžete v tom módu upravit. Blockfinder vám dovolí najít blok, který si samozřejmě dáte do toho listu těch bloků. Block overlay vám ukáže takhle tady to zelený kolem toho bloku. Kdybyste si nebyli jistý, jak ten blok velký je, tak je takhle velký. Tak, co na mě čumíš, kráva? Nech měj. Breadcrumb, to je docela dobrá věc. Vám dovolí v podstatě, jak to říct, no je to jako kdybyste byli Jiníček a Mařenka a házeli za sebou kousky chleba, abyste potom trefili zpátky. Takže vám to ukáže takhle cestu, kudy jste se sem dostali, což je docela dobrý. Chest Finder, to je jedna z mých oblíbenějších věcí tady v tom módu, vám dovolí najít truhlice. Aha, takže koukám, že tamhle nějaký máme. Tak se do nich podíváme a uvidíme, co tam je. Tak, pojď, já doufám, že tam bude něco naprosto úžasného. Tak, a už jsme u ní dokonce. Tady jsou dvě, co by se nám ještě hodilo, je dát si tady Fulbright, aby jsme na to pořád viděli. A tady můžete v truhle mít nějaký nádhernosti. Já, necítím se tady moc dobře s těma zombíkama. Asi uteču pryč. Tak, rychle nahoru. Ups. Tak, a jsme zase doma. Freeze cam, to v podstatě když se tady z toho vyhodím, tak vy jste zamražený a vaše postava se pořád hejbe. Já jsem to teda neudělal úplně v ideální pozici. Takže to zkusíme takhle. Tak,
Jo, dobrý. Vidíte to? A můžete si třeba vyfotit sami sebe. Tak. Kdybych já takhle se otočím, tak a teď se dívám úplně na sebe. To je dobrý. Player ESP vám mělo pomoct najít ostatní hráče. Jediný problém je, že je to lehce zabugovaný a samozřejmě, když nejste v multiplayeru, tak vám to moc k něčemu nebude. A Spectator je podobná věc jako ten freescam. V podstatě vaše tělo zůstane takhle na jednom místě a vy se na sebe můžete dívat, když to vypnete, tak se vrátíte zpátky zase do vašeho těla. Ne, dochází mi místo na disku. Sakra, co budu dělat? Kolik toho tam ještě je? No, relativně málo. Ale to ještě stihneme. Naprosto bez problému. Takže, pak už je tady jenom pár věcí. Máme tady to, což vám ukazuje, jaký jsou hitboxy u zvířátek. Tak u nepřátel, abyste věděli, kam je trefit. Tady to jsou, když umřete, tak vám to ukáže, kde jste umřeli, což je docela dobrý. A reload chunks, to prostě reloaduje všechny chunky. Pak tady máte informace o FPS-kách a vašich souřadnicích a tady máte napsáno, jaký ty jednotlivé věci máte v současnosti aktivovaný. S tímhle si samozřejmě můžete hejbat, jak chcete. A na radaru vám to ukáže, jestli je někdo blízko u vás, což u nás nikdo teďka blízko není, protože nejsme v multiplayeru. Takže pokud si chcete začítovat, tak tohle je ideální mod pro vás. Doporučuji ho sledovat, protože až se tomu trošku podaří, tomu autorovi podaří trošku vychytat některé ty chyby, tak to bude opravdu, opravdu dobrý. Takhle je to jenom opravdu dobrý. Mod najdete v popisu videa, nejnovější je na 1.7, takže si to klidně stáhněte. Nezapomeňte hodit like videu samozřejmě jako obvykle, pokud se vám líbilo, i když lajky normálně nedáváte, tak ho tam koukejte šoupnout. Tak mi dejte odběr, pokud chcete vidět víc videí ode mě, já vám moc děkuji, že jste se dívali a uvidíme se příště. Mějte se.